teď. Tak čau, co lidi, tady je Michal a Leny. Nazdar, Gezdarek, a máme tu další mapu. No a tahle mapa se jmenuje Gorazaki do klasické mese a točíme hned kapotý endmap. Tak jo, já si pouštím stopky, dneska je pondělí 14. srpna, je 3:12 dopoledne, tak stopky běží a pokud si nepokazí, máte zase v rohu vydá Lenyho pohled. Takže spal, 25.3.2017, 10.12. O mapě, ahoj, to jsem po víc jak roce zase já, Vojta, alias Roxík 73, a mám tu pro vás další mapu, jmenuje se Gorazaki v klasické mese. Není zas tak dlouhá, stavil jsem ji něco kolem 60 minut. Doufám, že se bude líbit. Začnutí stavby 25.3.2017, 10.12. Pravidla. Game mode 0, peaceful, neničit mapu, číst cedulky. Toto je Large Biome svět. Parkour začíná. Moc díky za zahrání mých předešlých map. Ukažte seed, prosím. Tak Leně, však ukážeš prosím ještě ten seed? Už jsem ukázal. Jo, tak tady ho máte. Je to ten Large Biome, takže ten zbroj asi hodně velký. Jinak je to ten fanoušek, co tenkrát stavil tu mapu Gorazaki v džungli. Nevím, jestli jsi viděl to video, Leny. Nevím teď. Je to už, je to někde tamhle únor, myslím, že nějak 2016 jsem to točil. Tak nevím, jestli jsi to viděl. Když ti řekl ten čas. Viděl? Neviděl. Ještě tak potom podívej. Kam je to někde únor 2016, sakra. Je. Yeah. To přeskočil? Jo, ale já jsem si nedal spawn point. Fuck. Já jsem byl asi blok před tebou. Ježíš, já jsem to asi přešel ten blok. Ach jo. Tak to máš proskákaný rychle, to není zase tak daleko. A já si dám tady spawn point. Tak, enter. Jo, jo, tak teď jsem to skočil, nevím jak teda. Ale tam je Rufford Forest. Co mám jak přeskočit? Já jsem to skočil. Není to zase těžký. A doporučuji ti dát spawn point. Já jsem dal double skok, takže. A doporučuji ti dát spawn point, protože věř mi, při druhý, když jsi to skákal na podruhý, jak už to neskočíš, věř mi, mluvím z vlastní zkušenosti. Ježiš, to je velký. Viděl jsi, jak je to velký? Počkej, tak dobré. Trošku se to občas sekne, jak se ještě načítá svět. A tady už je to aspoň rovně. Už aspoň sklákáme do spirály. Spawn point. Hop. Jak budeš mi tady potom ještě čas, nebo už půjdeš do práce? Teďka až tady to dotečíme. Pak se budu připravovat a... Takže tady to je poslední dneska, jo? Jo, ne, jsem zmačkl shift. A spadl do vody. O. Tohle by už by tě asi zabavil, by se spadl na zem tady odsad, co? Jaký jsme měšice? Jsou to 4 dokonce. Jaký je vysoko. Hop. Ještě. Ne. Tě vyšel skok? Ne, já jsem nevíjel přes tebe. Víš, jsem stál na kraji. Taky kus zase. Tak se dávají častěji spawn pointy. Já nevím, proč si dáváš jednou za takový kus. Tak, to je nějaká cedulka. Teď skočte do vody pod vámi a běžte po sloupech. Čekej na mě. Čekám. Stejně ti nevidím, jak jsi daleko. Jsem... Jak končila ta spirála? Jo? Víš, to já jsem teďka nespadl ani jednou, takže... Nebo to tak těžký tady ty skoky. Jako nejsou, ale... Když ti nevíde skok, nebo tak... Víš, že se stává, co tam vidíme ve vzduchu nějakou kostku. Ale víš, to je humus? No. Všechny mám mapy dohromady. Teď ještě, jak se k tomu přidala tady ta.
OK, to máme, tady jsme začínali, tady to pokračuje, tady je další parkour. Máme něco je. No, zajímavý. A můžeš tady, dej si však spawn point zase, ať neskáčí zase kus. Sranda by byla, kdybych si místo z toho spawnu dal kill. No to jsme taky několikrát povedlo. Tak, skáčem dolů. Máme i posloupek, to asi jsou tady to. Já jsem malem skočil na něho. To zajímavé, že zjera jak cip a skočíš na sloup. No a další cedulka. A opět nahoru. Ježiš, to je zase vysoký. Jak celá mapa líbí? Jo, celkem lehká. A ta end mapa, to jsem se tě vlastně ani neptal. Taky líba? Jo. Jak bys ji hodnotil? Fuck. Ne, já jsem se tam narazil do toho. Jak mi to došlo, ale zrovna jak bys ji hodnotil? Fuck. Jak tam je ten zrádný blok. Myslíš ten dole, co mám před sebou? Jo. Tři a jeden nahoru. Hm. Tak kde pak je kill? Tady. Ale skočil jsem, a to musíš. Jak budeš na tom? Kde jsem? A počkej, já jsem teprve tady. No a teď skočíš tam a odtamtud jedna jeden pokus. To bych tam nejdřív musel skočit. Op. No a odtamtud na jeden. Pokus, jo. Ne. Nevyšel mě krok. Ne, zkusíme to znova, teď už tady mám. Ne, mě se to uložilo blbě. No nic, ale jako tady jsem byl. Já ani nevím, kde jsem si dal ten spawn point. Počkej, já nevím, kde jsem byl. Aha. Tady jsem byl. Nebo že by jsem byl až opatrovejš? Jo, opatrovejš jsem byl, dobré. A jsi taky tady. Tak ukaž. A já jsem tam byl už. Skakej. A... No. Mám jít nebo jdeš? Vany. Jdu. Tak jdeš. Ne. A já jsem to dal? Já jsem tam byl. Tak dej tomu třeba ještě tři pokusy, pak se můžeš doletět. No, teď se mi to seklo. Co hra? Jo, jak jsem skočil, takže. A točíš furt? Jo. Dobré. Aspoň něco. Hop. Tak, tady už to vypadá, že končí spirála. Spawn. Sakra. A dal jsem si spawn point. Jako kdybych to věděl. Dobrý, uložilo se to správně. Počkám, až se mi načte svět, aby se to nesekalo. Ne. Tuto je fajné, tak akorát na jeden run. Jo? Jo, tam prostě jenom skáčeš dopředu. S rozběhem? To prdele. Jo. OK, no. A dík za radu. Aha, aha, aha. Co pak? A zase dolů a pak po sloupech. Nahoru dolů, co? Takže tak čekej na mě. A tam už je konec stejně. Tak ale stejně na mě čekej. Za chvilku jsem, snad. Je. Dobrý, jak čekejš tak v té vodě. Jo, počkej. Ony? No. Já ještě tak už jsem krátký střih, já musím na chvilku odejít, jo? Jo, takže dáváme menší střih. Teď. Tak jo, jsme zpátky, Lenny totiž? Jo. OK. Mám to video v pohodě, ne? Před tím střihem. Yes. V finále jsem jenom dal pauzu. Aha.
A to vždycky vypnu a zapnu, že... To prčit, já neskočím. Co říká, to je lehký, tak proč to nemůžu skočit. Počká, já si to musím počkat, jestli mi to načte ten svět a pak to třeba půjde. Tak, zkusíme to. Tam je co, ta plošina? Nejsou to tam? Já nevím. To se pak tam půjdem podívat. OK. Nejdřív pojďme asi na ten konec, ne? Když říká, že tam je těch sloupů. No a tam je tež nějaký blok. Taky jsem na něj koukal, no. Co bys říkal, co to tam je? Třeba to zjistíme, třeba to bylo na konci napsaný. Teď mě skakat s F1. Ty skáčeš s F1? Jo. Proč? Dělám filmové záběry, ne? Jsi jak taky ten taky furt to jeden čas opakoval. Piráty. Tak jo, teď tak můžeš asi jít dolů, ne? A zase jdou po sloupech. Tak, dobré, jsme dole. Je tady cedulek. Čteš? Blaho přeju, dokončili jste moji mapu, snad se vám líbila, jmenuji se Koro a Zekr v klasickém lese, dokončil jsem ji 26.3.2017 o 11:30. Hodně štěstí, brzy určitě přijdu další. Když se teď otočíte, tak za vámi je plošina ve vzduchu, ze které jde vidět celá mapa, 10 plus render distance a Quake Pro nastavené. No se někdy ahoj. Tak jdem tam. Zkusíme se dát třeba screen. No počkej, jsou úplně nejdřív, co je ten blok. Kde je? Bohu myslím někde tady. Ne, tady. Já už ho vidím, já už letím k němu. Jo, tamhle je, já jsem byl moc nízko. Kolik zajímalo to, co to je. Ale je to dřevo, takže to jsem musel položit. What the fuck? A se rozhodl... Tu je 211. A co to tu je? Tak pojď však na tu plošinu. Dám tam screen, ať mám zase náhledák. Vělítková plošina. Takže počkej, že jak tam bylo, 10 mám a Quake Pro. Quake Pro mám. Tak je to celý vidět. Tak, a nevíš, jak se odřešit od toho, že dáme ten screen. Hej, mě už ani nepřijde. To ti nepřijde. To Quick Pro, ale také oddalené. Já jsem zvyklý na něho. A jo, vyhráš Quick Pro. Ok, tak já fotím, jo? Pojdeš tak. Můžem? No. Tak, screen mám. Ale to je rovnou ji ukončím na té plošině, ne? No. Ty máš screen? Můžeš dělat? No. No, zapadá sluníčko, tak se západem tady budeme mít. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapojíte ohodnotit, rádi, že vaše hodnocení přečteme, oni se tady zase koukám točí, tak se vás v tom až z jeho videa nebude blbě. Tak jo, no a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.